Leni, popiš mi tvoje ideální bydlení v Brně. V Brně to vidím naprosto jasně. Byt 2+1, vysoký stropy, centru Brna, ale pozor, zároveň klidná část centra Brna. Mm. A co by se mi líbilo úplně nejvíc, tak mít za barákem park nebo nějakou zeleň. Tak to se ti dneska přesně trefím do noty, protože mám byt 2+1 na ulici Kudelova. Ten park je přímo za domem a co je nejlepší, tak ten dům je z doby, kdy byl svět ještě v pořádku. Fakt? Tak na co čekáš? Pojď mi ho hned ukázat. No pojď se podívat. Pokud stejně jako Lenka milujete byty, které jsou vzdušné a mají tu pravou prvorepublikovou atmosféru a zároveň jsou propojeny s prvky moderního bydlení, jste, nebo spíš budete, na správné adrese. Vítejte ve vašem budoucím domově. Čeká vás tu byt o dispozici 2+1, ve kterém se snad ani nejde cítit stísněně. A to je ten zásadní rozdíl oproti bytům v developerských projektech. Zároveň si ale tenhle byt z nových bytů bere to nejlepší. Nemusíte zde řešit žádné opravy. Byt je totiž po rekonstrukci. Součástí prodeje je i tato kuchyňská linka, která je nová a dostanete k ní i všechny spotřebiče. Oba pokoje jsou neprůchozí, takže soukromí a klid, pokud ho budete chtít, máte zajištěné. Atmosféru první republiky a neb doby, kdy byl svět ještě v pořádku, už jen umocní dvoukřídlé dveře a vysoké stropy. Vytápění a ohřev vody je zajištěn každoročně servisovaným kotlem s termostatem. Mimochodem, nejen byt, ale i dům samotný prošel revitalizací, což jen pomohlo k nízkým nákladům. Pokud by se náhodou stalo, že nebudete znát okolí, tak vám můžeme říct, že do několika minut jste pěšky v centru a zastávka MHD je doslova, co by kamenem dohodil. Leni, tak co, jak se ti ten byt líbí? Musím říct, že se dneska fakt překvapil. Byt svou polohou ideální jak vlastnímu bydlení, tak i na investici. Že jo, mně se taky líbí. Přátelé, ten byt může být i váš. Pokud vás zaujal, na nic nečekejte, čas plyne jako voda, zavolejte na naše call centrum a domluvte si s námi osobní prohlídku. Těšit se na vás bude Lenka Samsonová a Pavel Maloušek.